to bude tak dobře. Příští stanice Praha Zahradní město. Číslo 9139 linky S9 společnosti České dráhy ze směru nádraží přijede Pej. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 31 minutu. České dráhy ze směru Benešov u Prahy přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru a draží pravidelný odjezd ve 14 hodin 41 minut. Strančice přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru a draží pravidelný odjezd v 15 hodin 1 minutu. A číslo 9141 linky S9 společnosti České dráhy ze směru a draží přijede Vlak dále pokračuje ve směru Strančice pravidelný odjezd